Přátelské setkání studentů Ingolstadt a Mimoň. Každé setkání studentů z různých škol je přínosem, zvláště je-li to setkání mezinárodní. Ingolstadt a Mimoň udržuje dobré přátelské styky a studenti tak mají možnost poznat město a okolí té druhé strany. Seznámit se s podmínkami, které jsou na školách, procvičují cizí jazyk a hlavně vznikají nová přátelství. Přátelství mezi Ingolstadtem a Mimoní trvá už od roku 2000. Paní ředitelko, v těchto dnech přijeli studenti a jejich profesoři na vaše gymnázium. Velmi pestrý program. Můžete zmapovat celý ten týden? Tak jejich příjezd začal příjezdem na Mimoňské nádraží, protože cestovali vlakem, kde jsme je přivítali chlebem a solí. A tam teda z toho máme takový jako legrační zážitek trošinku, protože oni nevěděli, co se s tím dělá, tak první šel si brát krajíc chleba jejich učitel, který ho vzal a namočil celý do soli. Takže pak musel trošku sůl oklepávat. No, z nádraží si odvezli naši studenti do rodin, německé studenty, a my jsme odvezli německé učitele, přijeli dva, učitelka s učitelem, a odvezli jsme je do Zlaté Lípy ubytovat. Potom jsme v pondělí, teda pak byla ještě neděle, tak to naši žáci se postarali o německé studenty, měli je v rodinách, kde jim připravili nějaký program, každý podle toho, co je zajímalo, a my jsme s panem Kubou vzali německé učitele na takovou exkurzi po našem kraji, navštívili jsme Zákupský zámek, kde se jim teda velice líbilo, pak jsme byli v Novém Boru, tam jsme byli na obědě v restauraci Aeto, kde mohli vidět přímo výrobu skla, to se jim taky moc líbilo. No a pak jsme zakončili tu okružní jízdu, ještě jsme vlastně jeli přes sloup, ale tam už hrad byl zavřený, no a zakončili jsme na průrvě v Novinách. No a pak jsme je zase odvezli do České Lípy, kde jsou ubytováni. Myslím, že se jim tady v tom kraji velice líbí. V pondělí potom měli naši kantoři, pan Kuba a paní Maslenová, kteří celou akci zajišťují, připraven zájezd do Prahy, kde pan Kuba jako dějepisář určitě podal mnoho informací. V úterý potom byli v Českém ráji, kde navštívili Kozákov a ten soukromý důl na Drahokami, kde si teda mohli vyzkoušet i kutání. A ve středu potom navštívili sklářskou školu v Novém Boru, kde byli taky jako velice překvapení, co se u nás vyučuje na odborných školách. Dnes, to je ve čtvrtek, budou absolvovat naši studenti s německými studenty procházku po Mimoni, kde bude provázet pan inženýr Šťastný, navštíví Boží hrob, výstavu v muzeum dráteníku Frog, která je velice krásná. Měli by navštívit ještě kostel, kde domluvil návštěvu pan Šťastný s panem farářem. Dnes je u nás také na návštěvě pan Hofmann, který k nám jezdí už třetím nebo čtvrtým rokem na besedu k žákům o holokaustu. On vlastně je potomkem pana Hofmana, který v Mimoni kdysi žil a byl tady lékařem. Jeho rodiče se potom odstěhovali do Prahy a tam vlastně byl ten problém u nich v rodině, že oni jsou židovská rodina a v podstatě celá jeho rodina skončila v koncentračním táboře. On se zachránil, protože nějakým zázrakem se dostal jako dvouletý z tábora ven. Jsou to pro naše žáky velice zajímavé besedy, protože oni poznají tuhle problematiku z pohledu člověka, který si nepamatuje koncentrační tábor, žil vlastně od roku nějakých konce 60. let v Německu. A naši žáci se do té doby setkávali s problematikou holokaustu jenom prostřednictvím paní Kotové, která je úžasnou paní a v koncentračním táboře v Osvětimi byla od svých 14 let, takže si tuto dobu hodně pamatuje, takže zase může jim zprostředkovat jiné informace a vlastně byla jednou ze 101 dětí, které vůbec Osvětim přežily. A máme tu rozloučení pátek.
No, v pátek mají naplánovaný program tady u nás ve škole, protože vytvářejí prezentace z celého pobytu, aby je mohli prezentovat i na své německé škole, a měl o ně zájem pan Kaiser z Německa, který vlastně spolek krajanů v Německu vede v Ingolstadtu. No a ještě jsem zapomněla, že vlastně dneska odpoledne se budou vysazovat stromy v našem arboretu. Odjíždět budou v sobotu ráno, takže vlastně ten program bude zakončen v pátek v odpoledních hodinách. Musím říci, že program to je opravdu velmi pestrý a krásný, a pěkné bylo i počasí a stále bude, takže si myslím, že němečtí studenti a jejich profesoři se si ten týden tady v Mimoni krásně užili. Paní ředitelko, kolik studentů a profesorů se této akce zúčastnilo z té české strany? Tak z naší strany se zúčastnilo 11 studentů, protože původně měla být skupina i 11 studentů z německé strany, ale pak z nějakých důvodů 4 nemohli přijet, takže přijelo 7 studentů a 2 pedagogičtí pracovníci. U nás se věnují, jak jsem už říkala, pan profesor Kuba, paní profesorka Maslenová mají na starosti tuto výměnu, takže celkem těch účastníků, oni ještě přibírají některé naše žáky, kteří s tím pomáhají, tak se toho účastní cirka tak 23 lidí. Jaké jsou plány do toho budoucna? Pojede mimoňské gymnázium do Ingolstadtu v brzkém čase? No tak původní plán byl takový, protože vlastně tato spolupráce vznikla v rámci loňské návštěvy nás v Ingolstadtu, kde byla podepsána smlouva o spolupráci mezi oběma školami a s tím krajanským spolkem, který se zavázal, že bude tuto spolupráci podporovat. Takže teď proběhla první výměna, kdy studenti němečtí přijeli k nám a první týden v říjnu mají přijet naši studenti do Ingolstadtu, kde budou mít připravený podobný program. Vlastně ty programy už bylo předem dohodnuto, že se budou týkat historie a budou se týkat ekologie. Tu historickou část tam zajišťuje pan profesor Kuba a tu ekologickou část paní profesorka Maslenová. Já vám děkuji za informace a přeji, ať ta vaše návštěva v Ingolstadtu je stejně tak příjemná pro vaše studenty a profesory, jako ta, která proběhla právě nyní. Takže děkujem a doufám, že tomu tak bude.